Tak co, jdem na tu pamo party? Já jo, bych dal ještě tohle. Ještě. Bys dal ještě tohle? No. Já už to se stapem nechci hrát. Hele, Zara, ještě s náma metla chcete? Jo, na pohodu. A tě nás víc, jo. Okej. No a Herďo, jak se to hraje? Co tady musíme mačkat, aby nám to šlo? Před každou minihrou tam máte vysvětlení. Tě. Většinou stačí mačkat šipky a nějaký akční tlačítko, jo. Ty minihry nejsou nějak moc složitý na ovládání. Okej, tak já jdu startu, jo. A o co tady jde? Hele, zničit Snapyho, protože je to pěkný zmrt. A prosím tě, Alešku. Ne, Snapy má pohodindu. Já mám úplnou pohodindu, teď já jsem tak hodnej člověk, já tady sedím, piju pivo se všema, jsem kamarád, ty vole. Ty můžeš vůbec říct něco takovýho? Ožral se a nemá že svědomí. Že tě není stydno. To je osmistěnka, jo? Nejvyšší číslo tak začíná, myslím. Osmistěnkou hážeme. Tam, debač. Budu moc chápat asi. A tohle okay, tu. Jsou, já máme sbírat tyhle duchy. Weapon cache? Já tomu nechápu už teď. No. No, je to moc rychlý, ale to zvládnem. Tohle polička dá unikátní item, tady tenhle zabiják, když k tobě přijde, tak tě zabije. Tak to je docela nepříjemný, ne? Ale když jsi mrtvej. No, jako jo, no. Ale ono tě to spavne na začátku většinou, když umřeš a vypadnou z tebe klíčky. A klíčky potřebuješ na to, aby si zachraňoval ty duše, mám dojem. Pozor. Osu. A to hrajeme jako proti sobě, jo, teď. No asi jo, ne, bych řekl. Ne. Můžeš druhýho vyhodit, nebo můžete stát na jednom políčku? Můžeme stát na jednom políčku. Akorát když stojíš vedle někoho, tak on může použít předmět, aby tě třeba prasknul přes kokot. Proč se ještě ani nezačalo, já už jsem poslední, vole. A jak se ukazuje mapa? Já budu podle mě poslední. A ta bludička ukazuje k nejbližšímu tomu objektivu, takže... Tady to, jak mě toto světelkuje, jo? Co s tou mapou? Jak se ukáže ta mapa? Nebo jde to vůbec? Mě tady světelkuje doprava, tak jdu doprava. Jeho vyhodil. A jak už se hážu, podívám na celou mapu? Kurva. A to je for? No to vám nevěřím, že to. No tak já jdu proti proudu samozřejmě. Já jdu proti proudu. A jako tady s váma nebudu, vole, fucky normies, podívej se na to, jak tam běží, vole, přes zahrádku všichni. A kaktus. Kaktus. Tak nevím, co si já s kaktusem, vole. Asi to někde položíš a někdo do toho vleze. A to, jak to, ti no, to ukazuje správně, cestu? No, to je dobrá cesta tohle. Cože? Kis, ale kolik? A, už jde, to je pač. To je vzdoty. Kam jde ten hajzl? Doufám, že jde k vám na tu zahrádku a ne za mnou. Nahání na světy, ty vole. Haló? Co to je toto? Co to sakra je? Hledáš poklad? Jasně, hledáš poklad a vykáváš písek. Aha. Tak to zní jako skvělá zábava všem. Tohle je RNG as fuck, no. Jo, takhle to jsou minihry, aha. To je takovej EA simulátor, prostě chodíš a čekáš na lootbox. A kde si můžu připlatit, abych vyhrál? Jdu hledat poklad. A můžu vysát hrdiu. Jo. To je kurva, Ježíš, co tady děláte, běžte pryč ode mě. Třeba třikrát. Tady jsem něco viděl. Nemůže to spadnout na mě? Oh, mám diamant. Ty vado, já jsem Diamond 4. Já tomu nerozumím. A tady nevím, co dělám. Proč se všichni se mnou tady? A tady já vás tady nechci. Foukáš písek. GG easy, noobs. Frizy ty hadé, ty vole. Za mnou jde nějaký duch, ty vole. Kdyby vám to pošlo, my se nedostaneme ven, nedělejte to, my se nedostaneme ven. Sajem, a my musíme ven? Ne, nemusíme, ale když jsem prostě dostaneš na sprej, tak nemůžeš foukat vršek, no. Že? Dobrý, tyhle. Dobrý, teď už tam mám to tady. Kurňa, chci šut. Aha, hal 3000. Hal 3000. Kamo. Ah, GG easy. Ten druhej s Alkanem, no jo, RNG. GG easy, nevoda. Jaký RNG, jsem to vyčmuchal. Jasně. A co je tohle? Tahle hra určitě nebude RNG, když se tady jenom háže kostkou a hledá v písku. A tady se dá hejbat s mapou, okej. Kde je Peťa žaludu, když je tady hra, která by mohla jít? Jo, takhle, já tady mám jít takhle doprava, aha. Jo, freeze a ten item je k čemu? No ty mu jdeš naproti docela. Freeze se toho nebojí. On jde naproti mě? Ne, on jde naproti tomu mrtvákovi, ne? Ale on cože zastaví. Oh, tolik klíčů. Masterplan, tyjo. A k čemu jsou ty itemy? Já jsem dostal nějakou vokurku nebo něco.
Jo, počkej, okurku, to je... Nebo cekuta, ne? Nebo něco. To je divčí sen. Krize, jak jsi podělal na tu mapu, vole? R, předtím než hážeš kostku. Kolik mám krve, jako? Okay. Tak se musíš zmačknout R-ko a pak se AD pohybuješ. Když dáš krev, tak to jsou HPčka, nebo umřeš. No, nebo... Ne, jo, počkat, to je tohle. To je políčko, který si vezmeš pro sebe a funguje tak jako monopoly, že když na to stoupne někdo jiný, tak si můžeš vybrat, jestli si vezmeš od něj krev, anebo klíče. A k čemu tě je jeho krev, ty vole? Co když máš špatnou krevní skupinu? Já mám cuketu. Hej, ty klíče. K čemu je cuketa? Do háje. Já nevím, Já jdu rychle na vecko. K čemu je cuketa? Já vidím no, fakt ty jsi kaktus, otevřel i ten nějaký. Je tady cuketa. Jo, to je výbušná cuketa, to hodíš a někomu to dojde. To jak jako někomu to dojde? Wrecking ball. Říkali jste, že snapy vás které. Jo, same ho, opět. Jo. Ne, jo. Ty vole, what the fuck, já jsem jim je to tam, Jako smešnul, ty vole. Pavle, právě jsi udělal mocného nepřítele. Já bych řekl, že jsi nemocnej s těma HPčkama spíš. Nemocného nepřítele? Jo, jak je tam odkroš, ne? A jde, snap je takový zášku. Jaký item můžu použít? Lilek je bomba, kterou ovládá. Co je kurva tohle? Ty jsi vzal tu weapon platformu, ty hajzle. Výtečně, a kde ji můžu použít proti tobě, Pavle? To prdele. To je zajímavý, když má člověk na výběr dvě políčka. Jedno s hezkým hrdinou, druhý vol s nějakou smrtelnou lepkou. Ježíš, něco po tobě, jde! Tohle prase posraný! Ty vole, ten tě rozsekal. Tak políčko před tím duchem děláš si prdel. A co jdeš teďka? Ale počkej, tady další. Můžu tě teďka zabít, i když už seš mrtvej? Když seš mrtvej, tak ztratíš klíče a přesune tě to na start. Prostě. Takže mám počkat ještě, než tě zabiju nějakým spelem. No, jako jo, no. Aha. Děkuju. Tady prostě, musíš máčkat mezerník ve správnou dobu akorát. To můžu kouřit, to je super. Který pak jsem já? Pak nic jiného nemáčkám, jenom space. Jo. Jo, ten úplně napravo, okej. A co tím dělám, tím spacem? Máčkáš tenisák, když tam spadne. My tím všichni zázvem baseballky, ty vole. A už mám nějaký zkušení. What the? Ten modrej, what the fuck? Já už. Třeba já to netrefím nic teda. Myslím, že tam je nějaký delay a ono hovno. Modrej je dobrý. Ah. Yeah. Třeba je tam delay nebo to máš prostě v mnohu? Nemá, není. No jako prakticky je tam delay, ono to chvilku trvá ta animace. Nebo nevím. To máčka moc brzo. Možná máš delay v mozku, no. Cože? Se nemůže soustředit. Do prdele. Ne, já jsem... Vyhrál jsem? Po 40 bodů. Vyhrál jsem! Ježiši, po jeden smash. Mě porazil senior. Smash. Tak smash je hodně důležitý. Čím se otevírá inventář? Ježiš, ne. Tak ne. Nejdeš v obrátce. Já jsem doufal, že vemu 4 třeba nebo 5, abych mohl vzít toho ducha a pak cípnout. Ale já jsem hodil 3 prostě. Super, 3-4 a teď budu chodit po pár kous, jak ocas. Měl si zdát kaktus? A to by dělalo co ne. A to je ten pohár, který potřebuješ, aby si... Vyhrál. Vole, a on tam bude kempit tak dlouho? Nebo odejde pak, ať to můžeme vylutovat? Neodejde. Ten prej by tě mě ochránil, ten kaktus, dokud bych se tam bude zasekávat na někoho, mu tam vleze před ksik, tak neodejde. Tančíci. Jaj, tyhle, no to je tak, to je jak wormsáci, no. Alešku? Já jsem se na to díval, jak se to ovládá. Počkej, stejně jsem se na to nepodíval, jak to se ovládá. Který jsem já? Já už jsem... What the fuck? A který jsem já? No ten podle tvojí barvy, ne? Aha. Vyvraždíte se. Já jsem hrál dvakrát World of Tanks, jo, takže hoši moc si se mnou nezahrávejte, vole. Hej, počkej, budem proti ním, co jsi na to? Počkej, tak jsi takový, běžte se vystřílejet. Ne, zelenej. Ty vole. Já jsem zelenej. Co jsou nad náma. Já jsem se utopil, kurva. No právě, musíš utopit ostatní. Kde jsem? Aha, už tomu chápu. Já jsem někam vystřelil. Ježišmarja, ne,
Tyhle, tak to bych si zahrál ne, ještě jednou. Ne, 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 mě utopil nějaký zmrt, zase Herdin. Oh yeah. No a to není fair, on je smurf. Emerick si díky za pane. Jako, trošku jsem, no. Tvoj, jak to, že nás Pavel smurfí a přitom je poslední? Protože jste mě zničili. Nebo ten vrak mě zničil, já se ztratil klíče. Tyjo, ten kaktus je OP, ten jsem měl použít. Tak, 6 vodíčků. Počkej, co ti dává ten kaktus? Nebo co no, další... Ne! Čau, to je v pohodě. To je zase zombík, kámo, lepší než být třetej autobusem. To splajku ještě bude. To bylo za 6 životů, to se ani nepočítá. Jsem kutálet po jednom. Jo, děkuji. To jsou moje kuče, ty šmejde. Zežero. Ty svině! Nice. A ty klíče jdou zpátky ke mně, moje klíčky! Do prdele. Inventář tady. Počkej, Alkane. No. Nechceš, abych vzal svůj statement zpátky, že ne? Sejmi ho. Něčím. Já bych umřel, buďte hodní na mě. Jo. To je ono. Jo. Jo, takhle se to ovládá. Kurva. Tady je někdo medový kluč. Jau. Prdele. Jako v úplně ne, jsou tam rostesí, kdy ty můžeš vybrat kam půjdeš, už si jde pro tebe, prasák. Stoj, kam jde ty vole? A on nechodí po poličkách, on chodí prostě... Ne, přele do mě, vole. To je to samý v podstatě. Jo, to je to akorát ne, to hážeš. Je, tak, akorát je to first person. A čím to to, čím to... A dostáváš... To je kurva. To si házíš sudy pod svých nohy na ostatní, přihazuješ si to tam jak horkou bramboru a snažíš se bejt na suchu. To je fajn, to vypadá dobře. Kde jsem? Tady jsem, jo. Let's go. Kde to je? Já chytám. Dopadá to, že jo. Nějaký, vole, hoši. Jak se to zvedá? Už vím. Ne, pane bože. Ne. Vy jste se na mě týmnuli všichni. Já jsem se ani nenadechl a už jste měl veškerou půdu pryč. Ty vole. Ty vole. Kurva. Snad to je dobrý a má nějaký portál nebo něco? Už to chápu. Já takhle sbírám ty itemy, já jsem to vůbec nechápal, kde jsem to vzal. Alkane, ty nejseš nejrychlejší, co? No, kámo, to je takový, nevím, no. Hej, ne. Ne, to zombíka dej, zkus to. Čili to nemůžu. Ne, na hráče. To nejde použít, what the fuck? A kvečkem zase. Jsem moc blízko. A! Už to funguje. To dává za 30. Vole. Už to funguje. Ty jsi ho zabila, jsi první. Já toho snapího tak nesnáším, ty vole. Někdo ho vyjebal. Kámo, tady ty políčka jsou OP v podstatě, to je jak Monopoly, to je late game, to scaluješ. Ty jsem vzal dáreček? Teď byl první. Běž do prdele! A co ti to udělalo? Pěkný dáreček. Kurva. To je něco, když se ti narodí syn, máš radost a pak se stane youtuberem. Jo, tady prostě ten, kdo drží korunu, tak má bodíky a ty musíš fláknout, aby si ji sebral. Jo. To je prostě ta crown game, tyjo, to je fun. Kuba, kdo má korunu? Pavel, na něj! Počkej, ty máš korunu furt. Tak děláš si prdel, Petře! Ty vole, ty máš korunu furt, to neplá. Jak furt ti tě mám poprvý, co ti jebe? Ne, podívej Dej se to na to, sem. Co máš na hlavě, teď máš korunu, vole. Jo, aha. Nechte mě. To je to sebalé poruda. Ale v téhle hře, vzhledem k tomu, jaký tady teďka běží virus, tak ale už je to docela, vole. Kdo mě bouknul? To farmím, ne. Co to je? Od sem dá tam do držky, ty šmejde. Ale kdo mě bouknul? Nějaký smrad. To budeš mlátit přece holky pod srdík sidle. To záleží na tom, kdo to má na konci, nebo jak? Ne, kurva, jsem dostal outplay. Ale no tak. What? Jaký to má range? Ale tohle je pěkná sračka teda. Jo! Please. Let's go! Dáreček, kámo, tak jsem zjedavej, co v něm bude. No a mám to hnedka otevřít, jo? Yes, kámo. Tak jo. Tak use item, dáreček. What? No.